Ahoj, děti, podíváme se na stranu 41. Je nadepsána finanční gramotnost, rodinné hospodaření. Pustíme se do prvního cvičení. Přečteme si zadání. Do tabulky doplňte chybějící údaje tak, aby výpisy z účtů v jednotlivých měsících byly úplné. Údaje v tabulce jsou v korunách. No tak si ten výpis prohlédneme. Měsíc, za tři měsíce, leden, únor, březen. Co tady vidím? Počáteční stav v lednu, to znamená 1. ledna, koneční stav posledního ledna, 31. No a teďka, co se tady dělo na tom účtu? Vklad v hotovosti, to znamená, že to přibylo na účet. Výběr v hotovosti ubralo se, vybralo se z účtu, platba do jiné banky, takže zase peníze odešly z účtu, platba z jiné banky, aha, tak to zase nějaké peníze přišly na účet, platba kartou, aha, takže tady to máme dopočítat, takže x a poplatky, jo, platba kartou, to bude co ubralo se a ještě poplatky taky. No, takže vlastně mi tady ten rozdíl mezi počátečním a konečním stavem bude nějaká částka, která vlastně musí obsahovat všechno tohleto. Takže já nejdřív zjistím, jaký byl pohyb na tom účtu v lednu. Takže od konečné částky 13 172 korun odečtu. 12 817 korun. Tak tohle bych chtělo nějaké pravítko, už ho tady mám. Tak potrhneme. Pravítko dáme pryč a vypočítáme. 7 a kolik chybí do 12? 5. Jedničku vrátím, dvě a kolik chybí do sedmi? Pět. 8 a kolik chybí do 11. 3. Vrátím 3 a kolik chybí do 3. 0. A tady to bude taky 0, takže tady ty nuly nebudu počítat. Tak, čili tady ten pohyb musí dát dohromady 355 korun. Tak a teďka, jak to napíšu? Hele, já si dám nejdříve to, co tam přibělo. Takže přibylo tam 1500 korun a 9200. To je to, co na ten účet přibylo. No a teďka, co ubývalo za výběr tisícovka, odchod na jinou banku, do jiné banky 8700 potom nějaká neznámá položka a ještě 125 korun za poplatky a to teda musí být těch 355 korun. Tak, kolik tam přibylo na jednou? 10 700 a teďka já dám dohromady všechny ty úbytky. Takže to je 9700, ubylo 9825 a ještě nějaká ta neznámá částka a to musí dát 355. Tak, tohle už vypadá jednodušej. 10 000, 9 000, 700, bez toho to... 875 minus x rovná se 355. Tak, které číslo odečtu od 875, abych dostal tohle tohleto? Jo, už vím, pomůže mi odčítání a já to vyřeším jako rovnici. x rovná se 875 minus 355. No a já to vidím tak, že to se rovná 520. Tak, tady už to x smažu, dopíši sem 520. No a vy si můžete přerušit video a pustit se do února, protože konečná známka, eh, známka konečný stav je vlastně počátečním stavem v únoru. No, a tady zjistíte, jaký je rozdíl, no, a podobným způsobem dopočítáte chybějící. No, a v březnu to můžete udělat podobně. Takže si přerušte video, no, a zkuste to dopočítat. Tak výborně, e, že jste nevěděli tady v březnu. Tady byla nápověda. Konečný stav únoru je počáteční stav v březnu. Takže tady žádné počítání, tady jenom normálně obsad. Tak a já tady smažu všechny ty výpočty. No a podíváme se a porovnáme si řešení. Tak, řešení. Nejdřív se podíváme, ano, je to jenom obsání. 520, 520, no a tady v únoru jste dopočítali, že platba do jiné banky byla 8601, no a tady jste dopočítali, že výběr v hotovosti byl 4593. Tak tím jsme se seznámili, trochu co to je s účty a jak to vypadá když na ty účty něco přibývá a nebo také něco ubývá